Operace Dunaj. Krycí název pro invazi do Československa vojsky Varšavské smlouvy z 20. na 21. srpna 1968. Sověti, Maďaři, Bulhaři, Poláci a východní Němci obsadili většinu československých měst. Jak se k tomu tehdy postavila naše armáda a jaké byly její možnosti a šance? O tom si budu povídat s historikem Prokopem Tomkem. Pro Československou lidovou armádu ta intervence znamenala naprosté překvapení. Odehrála se v noci z 20. na 21. srpna 1968. Přestože byly nějaké malé signály o tom, že se cosi za hranicemi děje, tak nikdo netušil, co se stane tedy. Rozkazy přišly během noci. Byl to rozkaz ministra národní obrany Martina Dzura, který vydal rozkaz, že vojska musí zůstat v kasárnách, že se nesmí bránit a dokonce, že musí poskytnout přicházejícím vojskům veškerou pomoc. V tom rozkaze nebylo vysvětleno, o co se děje, jenom že přijíždějí spřátelená vojska na naše území. Jedním z hlavních úkolů těch více než 30 tisíc vojáků pěti armád Varšavské smlouvy bylo zablokovat kasárny, zablokovat vojenské objekty, aby se Československá lidová armáda nemohla bránit. Je zajímavé, že vojáci neposlechli rozkaz ministra Dzura v tom ohledu, že by poskytovali sovětským vojákům pomoc. Odmítali jim dát vodu, odmítali jim dát zásoby, odmítali se třeba odzbrojit, což se v některých případech stávalo, že sovětští vojáci požadovali zbraně. Československí vojáci jednak protestovali samozřejmě, podepisovali různé petice, například odmítali přísahat podle staré přísahy, která vlastně spočívala i v tom, že je tam obsaženo spojenectví se sovětskou armádou a s dalšími armádami Varšavské smlouvy. Ale především velice záhy začali používat vojenská zařízení takovému spíš ideologickému boji proti těm interventům. Veškerá činnost výcviková se musela dít jenom na území těch kasáren, nemohli tedy cvičit ani jak pozemní vojska, tak letectvo. Ale v některých případech se naši vojáci podíleli na průzkumu, kdy vlastně zjišťovali, která vojska, kolik vojáků intervenčních se vyskytuje na našem území. V podstatě mohli zkoumat jedině jako fyzicky, protože jiné prostředky neměli. Ta intervenční vojska vůbec nezdělovala nic naší straně o tom, kolik vojáků sem přišlo, jaké jednotky, jaké jsou jejich plány. To znamená, v podstatě chovali se našemu státu jako k nepříteli. Naše Československá lidová armáda měla v té době přes 200 tisíc vojáků, ale ta intervenční vojska měla, odhaduje se, asi 300 tisíc vojáků v těch prvních dnech. Potom nastupovala další vojska, střídala se a dá se říci, že se té intervence zúčastnilo asi 500 tisíc vojáků. Byla to vlastně největší vojenská akce na území Evropy po druhé světové válce. No ten rok 1968 je zjevně takovým úderem pro morálku Československé lidové armády. Účelem armády je bránit zemi a jestliže tu zemi nemá šanci bránit, tak ztrácí vlastně jakýkoliv smysl a nepochybně i ti její příslušníci nevěří své vlastní práci. Proto ten srpen 68 je vlastně významný pro naši armádu nejenom tím, jestli jsme se bránili nebo nebránili v tom momentě, ale i těmi důsledky, které to mělo pro náš stát. Na straně československých občanů do konce roku 1968 zahynulo asi 137 lidí. V těch prvních srpnových dnech bylo něco přes stovku. Ale byly to v drtivé většině civilisté, kteří zahynuli při těch operacích Varšavské smlouvy na ulicích Liberce, Prahy, Košic. Bylo to při nejrůznějších událostech, byla to střelba, ale taky autonehody, požáry, výbuchy munice a podobně. Na straně sovětské armády zejména padlo nějakých přes 100 vojáků. Ty údaje o padlých sovětských vojácích vlastně nemáme možnost ověřit z nezávislých zdrojů. Ale není žádný důkaz o tom, že by nějaký z těch vojáků zahynul rukou československého občana. Jednalo se především o autonehody, o nehody se zbraněmi, v některých případech asi i o sebevraždy.
A dokdy tu okupační vojska zůstaly? Byla uzavřena v říjnu 1968 smlouva o dočasném pobytu sovětských vojsk. Díky tomu byla stažena vojska všech ostatních spojenců. A zůstal tady kontingent 75 tisíc vojáků sovětských. Ti zde zůstali až do roku 1991.